Ano, klíček se projevuje. Řekněte nám, budete sbírat brambory nebo blamboly? Jmenuji řečeno brambory. Jaký blamboly? Spíš brambory, ne? Ano, tak brambory. Zkuste mi R. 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 Rarášek. Pani, vy jste tak ubo, a je to hanzáte. Lala. Zapáčte na přestupek a můžu se tě do toho a ty se koukne, tak se na ní všechno dívá. Kika! Kika padlo, mi nerozhrázit nebudete. Co když se hráte, že se dovolíte, když si vás majetek? Tak nám řekněte, kdo je to Hannah Montana, když jste její obdivovatelka. Já Hannah Montana nenávidím, to se tady zase zajímáte, to se nějaký přišou. Vidím mi 50 let, takže myslíte, že jako budu návět nějakou blbou Hannah Montana, která to by vítá duše nebo to. A tři sestry. A tři sestry, no jo. Vítá, že já jenom čtyři, ale jenom je udělal, takže teď byla vlastně ty tři sestry, no. Kdo jsou tři sestry? A Margarita, Edith, ta Helena. A co dělaj? A tak, ta první je dělá popelářku, ta druhá uklízí popelnice a ta třetí vystuje kočky. A vy děláte co? Já jsem moderátorkou na televizní věži. Aha. Co vám říká jméno Fanánek? Fanánek, Fanánek, víte, že podobné jméno je můj otec a dělal se Dudlánek a ne Fanánek. No a říká vám teda to jméno něco? Ano, mého otce Dudlánek. A takže asi nic. No, ještě nějakou něco. Stresba. Vy máte milence? Ano, tam sedí, vidíte ho? To je ale Honza. Ne, tak já už někdo sedí, no. Vidíte, jo, je přímo libovaný. Vede ho dokonce až na prstavu. A kdo je váš idol z filmu? Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson, problém, jak jsem se vyvážel v 100 letní a zachvál ho.